Mika ukryl děda. No a dej si. Aby ty a Adelka, abyste si užili. Dobrý je to? To je, že babička to má nejradši, ty kobličky. On vždycky je chce jenom od tamtu. Že to dobré. To fajn, ne? Ukáž, jaká jsi princezna, Sofie. No nic, no. Nechám to venku, kdyby já nám náhodou potřeboval nebo něco. Jo. Aha, jo, já se zeptám. taky nechám to a když tak to zkomentuju. Ty jsi krásná. Otoč se, jako princezna. Ukáž, jak máš dlouhé vlásky. No určitě bílé, to bude pěkné. Udělal děda dobře? To. Dobre sú? Jo. Co hami hami? Kousej. Kousej. On se úplně zmrzla. On říkal za hodinu, že to jsou ty mražené. No. Za hodinu, že budou dobré. No.